Víš něco nového o Laure Gardery? Celso tam je? Pozdravuj ho a řekni mu, že se ráno staví. Fajn. Jo, řeknu jít. Jo, jo, je tu. Gardeli, a kdyby něco? Jasně. Dej nám vědět. Ahoj, děkuji. Ví se něco o Laure? Ne. Ne, ale Gardel, Celso i Cecílie sedí u telefonu, kdyby se ozvala. Mm. Gardel ti posílá pusu. Co mi posílá? Velkou pusu. Tvůj syn je v pořádku, kdyby náhodou. Moc se mu po tobě stýská. Dobře, je klidný. Spinka? Ano, Rozálie ho před hodinou nakrmila. Prima. Miláčku, je mi jasné, že si děláš... Že si děláš velké starosti kvůli Aldovi. Ano. A myslím, že kdybych si s ním promluvila jako dcera, co? Mohl bys trochu uklidnit a nechat výpadu... V žádném případě. Proč ne? Ne, prostě ne. Prostě proč, ne. Jago, proč? Aldo celý život ostatním lhal a buď si jistá, že ale tebe bude chtít obrát... nebude. Co se děje? Co se to stalo? Kdyby sem někdo vešel, viděli bychom ho, ne? Dveře zůstaly zavřené. Dobrý večer. Kabure, co je to za hloupké vtípky? Chcete, aby jí trefil šlak vedle nám spí dítě? Co to bylo za fígl? Je to jenom takový obyčejný, prostý trik, nic víc. Dělám to občas pro pobavení. Ale je velice dobře, že ses tak rozlobil, víš? Chtěl jsem, abyste si uvědomili, v jak těžké jste situaci. Co jste chtěl? Co si máme uvědomit? Že máme strach? Ano, máme strach. A co? Právě toho jsem se snažil dosáhnout. Jak dlouho míníte takhle žít? Dokud nevyjde najevo pravda. Neexistuje pravda, Jago, která by stála za tak ohromné utrpení. Cože? Omlouvám se, Moreno, že jsem tě vylekal, ale nezbývá mi, než být trochu tvrdý k vám oběma, jestli vás chci přesvědčit. O čem přesvědčit? Abyste odešli z tohoto města a vrátili se do džungle, kde jste byli šťastní. Jago, slyšel jsi to, Miláčku, co řekl? Ne, Miláčku, jenom klid, kabure. Nemám v úmyslu vrátit se do džungle bez svého otce. Nenechám ho tu samotného. On je ten první, kdo nechce připustit, že je Sirenio, protože nechce být součástí Aldovy špinavé hry. Copak si neuvědomujete, že když zůstanete tady, chytnete se do pasti? Jaké pasti? To bohužel přesně nevím, ale bude to pro vás moc zlé. Musí stačit, že to víte. Poslyšte, kabure. Když budeme spolu, moje žena, syn a já, nic se nám nestane. Spojuje nás láska. Láska a sebevědomí. Často píchu předchází pád, Jago. Já tě varoval. Kabure. Kabure! Roztrhnu toho mizeru vejpu. Zabiju toho darebáka, přesně to udělám. Zabiju ho. Já myslím, že teď bys měl udělat jedno. Jít si na chvilku lehnout. Vážně? Běž. A jak mám usnout, Gardeli, co? Ne, řekni mi, jak mám usnout. Jak počkej, to mám asi udělat? Myslíš, že Laura nebo ten chlápek můžou v tuhle hodinu zavolat? Mohl bych mít prosbu. Hele, starej se radši o Čeču a neznervozňuj mě. Tyhle řeči mi nedělají vůbec dobře. Jenomže tohle je pravda, nezlob se na mě, ale je to pravda. Ten chlápek vůbec nechce výkupné, šlo mu jenom o to, aby byl slavnou. Hele, Gardeli, co to plácáš? Chceš, abych po tobě skočil? Jak můžeš říct takovou blbost? Proč tak křičíš? Státe se, proč křičím, protože mě tady ten chytrolivý šílení naštval, proto tak zvu. Ale proč se spolu tak hádáte? Víte, proč se hádáme? Gardel mi řekl, že ten chlápek chtěl jenom získat Lauru, aby s ní prý mohl dělat. Ne, počkej. Nic si neudělá, protože jestli něco udělá, zabiju. Počkej, ty jsi to špatně pochopil. Nemyslel jsem to tak, jak to tady teď vypráví. Jak to, že jsi to tak nemyslel? Jak to, že jsi to tak nemyslel? Ne, prosím, zapomeňme na to. Je to úplně jasný. Vezmu to, dejte mi ten telefon. Haló, mami? Kde teď jsi? Dejte mi ho! Jak na tom jsi? Jsem v pořádku, mami. Ale kde teď jsi? Hele, mami, já nemůžu moc mluvit. Holčičko, řekni mi prosím tě, jak se ti daří. Jsi pořád někde s tím chlapem? Říkám, že jsem v pořádku. Pověz mi, kde jsi, miláčku, prosím. Vzpomněla jsem si na to,
jak jsem se naposled viděla s tátou. Vzpomínáš si, kde to bylo? Ach, ale miláčku, jak jen můžeš tuhle chvíli mluvit o tom hlupákovi? A pak jsem si vzpomněla na toho krásného bílého koníčka, kterého jsi mi kdysi dala. Jakže se jmenoval? Zavěsla. To stačilo. Za chviličku zavěsím. Ach, miláčku, opravdu jsi v pořádku. Řekni mi, že ano, moc tě prosím. A řekni mi, kde teď jsi, my si pro tebe přijedeme. Jsem teď tady, jsem tady se Selsem a jsme vážně zoufalí, miláčku, řekni mi to. Haló? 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 Zavěsila. Promiň mi to. Ale nesmíme riskovat, víš? Ne, to je v pohodě, já to chápu, to je v pořádku. Ráda bych se teď trošičku odpočinula. Jestli chceš, přivaž mě. Nemám v úmyslu utéct, ale jestli budeš klidnější... Kdybys to zkusila, bylo by to strašné. To bych pak musel udělat něco, co bych nechtěl. Nic nebudeš muset dělat, jenom si chci odpočinout, to je všechno. Věřím ti. Věřím ti, miláčku. Půjdem do postele. Tak běž, lehni si. Takhle, ano. To je krása, hezky vedle sebe, že? No. Jsme unavení, strašně unavení. Jak je na tom, je v pořádku nebo ne? Laura, je v pořádku a to jediné mě v tuhle chvíli zajímá. Ale jak může být v pořádku, když vám vůbec neřekla, co dělá a kde je? Ten ne, neřekla mi, kde je a co dělá, ale řekla mi, že je v pořádku. Stačí. Já myslím, že bychom si měli jít lehnout. Už skoro svítá a zítra... Hele, Gardeli, co je to s tebou, chlape? Co je to s tebou? Ty máš asi přerušený vedení. Jestli neřekla, kde je, bylo to proto, že jí vyhrožoval. Mysli! Co vzdycháš? Nemohl jsem spát. Mně se spalo moc dobře, když máme zpátky ty prachy. Musíme odsud, Melino. Přestaň. Jak to, že musíme odsud? Nemůžeme teď nikam odejít. Teď, když máš zdědit úplně všechno, tak bys... Co pak je ti ten milion málo? Je to necelý milion, protože... Sordo už z těch peněz nakoupil nějaké věci, dokonce mi koupil dárek, abych mu odpustila a odešla s ním. Není to milion. Neměli jsme dovolit, aby se Sordo dostal z vězení. Byla to chyba, veliká chyba. Samozřejmě, že jsme to museli dovolit. Ne. Musela bych podat žalobu, začalo by vyšetřování a nechali by si tam ty prachy, tak jsem se domluvila s Fragou a on souhlasil s tím, že já si vezmu svoje prachy a Sordo, ať si dělá, co chce. Fraga navrhl to propuštění? Jo. Tobě nedochází, že je to léčka? Že potom stejně půjde? Jaká léčka? Proč by potom měl jít? Poslyš, můžeš se uklidnit? Ne, nemůžeš se uklidnit. Jo, můžeš být klidný, protože Sordo se tady už nikdy neukáže. Jak mám být klidný, když potom Fraga půjde? Fraga má v ruce soudní příkaz k exhumaci ostatků mého otce. Já je měl odnést a neudělal jsem to. Musíme odsud pryč a co nejdřív, než na to bude pozdě. Ne, já nikam nepůjdu. Víš, co mě to stálo dostat se až sem? Konečně mám papír na to, že jsem žena Fabia Sirénia, já jsem z rodiny Sirénia. Nemáš tušení, co to pro mě znamená. Víš, o co jde? O to, že jsi zbabělec. Nejsem zbabělec, ano? Že ne? Ne, přemýšlím, co je pro nás nejlepší. No tak tady zůstaň se mnou. A bojujme spolu dál. Něco bych snědla, víš? Nemohlo bys pro nás objednat snídaní?
Jo. Skvělej nápad. Haló? Ano, prosil bych velkou snídani pro dvě osoby. Pokoj číslo 28. Ano, děkuju. Až se nasnídáme, hned vyrazíme. Kam chceš jet? Tady nemůžeme zůstat. Proč ne? Je to tady podle mě moc hezké, je to tu moc příjemné. Aspoň pár dní, ne? Ne? Poslyšte, chci se zeptat. Rád bych věděl, co přesně mám včera večer řekla Laura do telefonu. Co vám řekla? No. Nic, nemluvili jsme o ničem důležitém. Jak to, že jste nemluvili o ničem důležitým? Já chci vědět, co přesně vám řekla. Co vám vlastně řekla? No, možná to bylo důležitý, vzpomeňte si. Já myslím, že bychom se teď měli v klidu nasnídat. Vydrž chvilku. Jo? Spala jsi dobře, Čeču? Ne, špatně. A ty, drahouško? Ne, počkejte, nezamluvejte to, povíte si to potom. Co přesně vám Laura včera řekla do telefonu? Co? No tak, o čem jste mluvili? Už jsem přece řekla, že o ničem. Byly to hlouposti. Začala mluvit o svém otci, o tom ale neskutečném hlupákovi, o jednom koníčkovi a moment, nevím. Začala mluvit o otci. Proč to udělala? Je divný, že jí to napadlo. Co přesně o svém tátovi řekla? Ale nic, vzpomněla si na starého koníčka, taky se zmínila o svém otci, nic víc, nic důležitého neřekla. Počkej, co se stalo, když naposledy viděla svého otce? Naposledy svého otce viděla v jednom motelu, protože ten idiot, když mě opustil a odešel z domu, nastěhoval se do motelu. To ten blbec udělal. Ten koníček, jak se ten koníček jmenoval? Koníček se jmenoval Plata, dali jsme mu to jméno, protože měl stříbrnou... Motel Plata. Motel Plata. Proč se na sebe díváte? Motel Plata. Co se děje? Potřebujeme seznam. Jasně. Cože? Jasně. Nějaký seznam. Nějaký seznam, co já vím, tamhle je jeden, ale co se děje? Snad si nemyslíte, že to byly šifry? No jasně, když to zkusíme, nic za to nedáme, že? Motel Plata. Děkuju, že jsi splnil úkol, kterým jsem tě včera pověřil, Eredio. Odměna tě nemine, neboj se, chlapče. Dobře, nashledanou. Ano? Promiňte, pane, je tu komisař Fraga. Dobře, tak ať jde dál. Běžte, prosím. Budu stručný, pane Sirenio. Dle soudního příkazu dnes na hřbitově proběhne exhumace ostatku pana Franka Sirenia.